Já bych teda chtěl na následujících slajdech ukázat, jak právě projekt CEVOCH a jeho pracovní balík 1F přispíval nástroj a výpočty k tvorbě nového plánu odpadového hospodářství. V obsahu se podívám na takové klíčové body, jako je prognóza produkce odpadů, prognóza nakládání a hodnocení dostatečnosti sítě, a což je základ pro hodnocení potřebných investic. Abych na začátek vysvětlil tu strukturu nebo tu spolupráci, tak před nám tady přibyly nějaký další loga nad rámec těch, který máme v základní části projektu nebo v projektu CEVOCH. Tak na řešení plánu odpadového hospodářství, respektive na přípravu podkladů, ministerstvo vypsalo veřejnou zakázku, kde jsme se stali členy konzorcia pod vedením EY společně s dalšími kolegy. A v rámci projektu CEVOCH jsme byli schopni potom poskytnout nějaký další support a rozsáhlejší analytický nástroje a zpracování dat, tak abychom dokázali pozvednout úroveň celého toho materiálu. Takže nový plán odpadového hospodářství se připravuje na období 2025 až 2035. A pokud mám správné informace, tak tuhletu chvíli je ve vnitřním připomínkovém řízení. Následně by měli do mezirezortu. Ta struktura plánu je víceméně daná zákonem o odpadech, takže analytická část, závazná část, směrná část. Pak jsou součástí dvě přílohy, program prevence a předcházení vzniku odpadů a poměrně detailní ekonomická analýza dopadů tohoto plánu. A vedle toho se zpracovala i pod velmi podrobné analytické dokumenty, kde ministerstvo vytipovalo a dneska již i na webu prezentuje v podstatě metodiku určení jednotlivých toků hmotnostních, které se vyhodnocují. Takže tady máte v té pravé části v těch chlívečcích uvedeny jako příklady stavební a demoliční odpady, komunální odpady, nebezpečné odpady, ale v podstatě těchto toků bylo zhruba 34. Někde jsme to logicky kombinovali dohromady, takže vzniklo asi 23 dokumentů a řádově přes 1000-1500 stran textů, tabulek, grafů, kde ty dokumenty mají víceméně stejnou strukturu, zabývají se současnou produkcí, nakládáním s tím tokem, zařízeními a v závěru se většinou řeší i prognóza produkce. Celý ten plán je koncipovaný jako strategický dokument s cílem vyhodnotit, jaká by měla být investiční strategie a jaké technologie budeme potřebovat pro splnění cílů v tom roce 2035 a případně průběžných cílech. Z toho logicky vyplývá, že ten příspěvek projektu CEVOCH je teda tady v té rozsáhlé a robustní analytické části, kde, jak už jsem zmínil, připravili jsme celou řadu automatizovaných nástrojů pro zpracování dat, které jsou k dispozici ze systému ISOCH. A současně v rámci projektu spravujeme i nástroj pro prognozování produkce odpadu, což je webová aplikace Tiramiso, kde každoročně ve spolupráci s Cenia updateujeme tu datovou sadu a kontrolujeme, jak tam vznikají produkce, prognozy produkce. Určitý dělčí výsledky v tuhletu chvíli musím říct ještě pořád jakoby předběžné, protože ten plán je tedy v nějakém procesu schvalování, tak už jsme jako členové toho řešitelského týmu prezentovali na několika radách odpadového hospodářství, takže i já jsem vybral většinou slajdy nebo obrázky, které už tam také byly prezentovány. Tady vidíte celkovou produkci odpadů a teď se na ty odpady samozřejmě můžeme dívat z různého úhlu pohledu, takže nebezpečné ostatní, nebo se na to můžeme právě dívat z pohledu těch materiálových toků, kde velmi diskutované komunální odpady tvoří přibližně 15% té celkové produkce. Ten zásadní hmotnostní tok je daný produkcí skupiny 17, což jsou stavební a demoliční odpady, včetně vytěžených zemin, když ty zeminy, které se dneska
v zásadě majoritně recyklují, odděláme, tak nám vzniká ten tok stavební a demoliční odpady s produkcí přibližně 9 milionů tun. Pak významnou částí je tok, který byl nazvaný sekundární odpady, což jsou odpady, které produkují zařízení na úpravu odpadů. A zhruba jenom těch dalších 12% jsou všechny ty ostatní toky. Tam například patří i průmyslové odpady, tak jak jsou definované v té metodice, kterou ministerstvo připravilo a tak, jak se to prolíná celým tím POHčkem. Takže tady je to trošku jiný pohled, než jsme slyšeli u mého předřečníka. Ta definice těch jednotlivých toků je v tuhle tu chvíli jasně daná a je i pro ostatní kolegy z centra, si myslím, důležité tohleto dělení respektovat. Když se podíváme jenom na ukázku těch vybraných hmotnostních toků, jejich produkce v předchozích letech a nějakého trendu do budoucna, tak jsem zmínil ty stavební a demoliční odpady, kde jejich produkce roste. Je tam i poznámka, že to výrazně závisí ta produkce s aktivitou stavební činnosti, s přípravou infrastrukturních projektů. U nebezpečných odpadů taky dlouhodobě rostoucí trend v posledních letech, výrazný pokles, stejně tak u průmyslových odpadů v posledních letech výrazný pokles, takže se tady i těšíme na data z roku 2023, abychom viděli, jestli ty trendy v posledních letech, které ještě byly ovlivněny tím covidovým a postcovidovým obdobím, se nějak budou měnit a budou se vracet na tu původní trajektorii, nebo už se jedná o nějaké trvalejší změny. Ten poslední obrázek se týká právě sekundárních odpadů, kde produkce výrazně roste, souvisí to s tím, že se zlepšuje evidence, současně se, jak přecházíme z toho lineárního schématu do schématu, který se blíží k tomu cyklickému, tak nám zrůstá podíl zařízení na úpravu odpadu a tím pádem nám zrůstá i množství odpadů ve skupině 19. A to je právě tok, který je i důležitý pro tu práci v projektu CEVOCH, protože poměrně intenzivně ovlivňuje i výpočty indikátorů, které potom ministerstvo hlásí v rámci povinného reportingu pro Evropskou unii. Takže typicky taková ta otázka, jak ty sekundární odpady přispívají k míře třeba recyklace komunálních odpadů, je docela klíčová, ne úplně triviální. Takže tomuhle my jsme se věnovali v rámci projektu CEVOCH, kde vznikají právě nástroje, které analyzují dostupné data, snaží se zmapovat vlastně tok odpadů v té síti nakládání v České republice. A tady vidíte Senkiův diagram. Dneska Senkiové diagramy jsou oblíbené vizualizační prostředky. Tady jsme se konkrétně zaměřili na papír, plast a takový ten směsný odpad, který vzniká v té skupině 19, to znamená na zařízeních na úpravu odpadu, a cílem vlastně bylo analyzovat, vyhodnotit, z jakých primárních odpadů tenhle ten tok je tvořen, a pak na té pravé straně analyzovat, jak se s tímhletím tokem nakládá, což nám dává informace o tom vlastně, jak se nakládá úplně s tím začátkem. Takže tohle byly cíle těch analýz. Z těch dvou čísel, které vidíte úplně vpravo, tak 28% sekundárních odpadů pochází z komunálních odpadů, to je jedno zjištění, a 17% produkce komunálních odpadů je předmětem úpravy a přechází do sekundárních odpadů, takže je to opravdu významný tok a není jako zanedbatelný. No a my to právě potom potřebujeme přidat do té bilance nakládání s komunálními odpady, kde právě ta úprava je vidět tady dole prostřed, je to to hnědé pole a ten významný tok s tím, že jsme byli schopni identifikovat, jak teda se s těmito odpady dál nakládá.
Další bod, pokud už teda máme takhle zpracovaný ten současný stav, tak je ta nějaký názor nebo hodnocení očekávané budoucí produkce v následujících letech pro nás v tom cílovém roce 2035 a případně v milníku 2030, kde tady už se právě využívají dříve vzniklé nástroje, což je ten nástroj Tiramisu, který je volně dostupný, běží na stránkách Ministerstva životního prostředí. No a my v celém dokumentu, nebo obecně v těch přístupech a v souladu s metodikou, která byla vytvořena pro prognozování odpadů, tak rozlišujeme buď prognózu, anebo projekci. Prognóza je takový ten matematicky čistý přístup, kdy se historická datová řada proloží vhodnou křivkou, tak abychom získali nějaký odhad budoucího stavu. Naproti tomu projekce už trošičku víc zahrnuje nějaký expertní vliv a používá se tam, kde je zřejmé, že ta prognóza nemůže fungovat z toho důvodu, že bude docházet třeba k nějakým legislativním zásahům nebo že se výrazně mění nějaké vnější podmínky. Ta prognóza se používá u většiny toků, už jste ji tam viděli i na těch předchozích obrázcích, a projekce, tvorba scénářů se používá hlavně u komunálních odpadů, kde bude narůstat třídění obyvateli, ale třídění i zaměstnanci ve firmách, ve veřejných institucích. A tohle to jsou všechny jako věci, které ten trend historických dat prodloužený do budoucna nemůže postihnout. Takže dva rozdílné přístupy. Když jenom v rychlosti shrnu ten přístup ke scénářům komunálních odpadů, tak významně je tam vliv prevence. Tomu se věnuje ten samostatný dokument program předcházení vzniku odpadů. A už jsme tady i slyšeli od mojí předřečnice, že předcházení potravinových odpadů je důležitý téma. Dneska významně končí ve směsném komunálním odpadu, takže i tady tohle to bylo nutné zohlednit. Do předcházení řadíme i dneska kompostování biologicky zložitelných odpadů, ale to předcházení bude realizováno a očekává se i u jiných typů odpadů, jako jsou textilní odpady a tak dále. Klíčový ale bude třídění těch běžných složek, tak jak je dneska známe, intenzifikace té sběrné sítě, zase edukace. My jsme v tom návrhu pracovali s tím, že dnes třídí přibližně 75% obyvatel, což jsou data z Ekokomu, a ty scénáře jsou postaveny na to, že v důsledku edukace a i obecně takového zvýšeného zájmu obyvatel o životní prostředí bychom chtěli, aby se zapojila většina obyvatel. Samozřejmě nikdy nepřesvědčíme všechny, takže pracujeme s nějakou úrovní 84% těch, co budou opravdu intenzivně třídit i nad rámec toho, jak se třídí dnes. Protože zase z rozboru směsných komunálních odpadů, který jsme dělali v rámci předchozích projektů, víme, že pořád ten potenciál pro nějaký další nárůst té efektivity třídění existuje. Důležitý bude i zavádění třídění biologicky rozložitelných odpadů z kuchyní a stravoven, to znamená gastroodpadu, a výsledkem toho očekáváme významný pokles produkce směsných komunálních odpadů. Výrazným tokem je potom i objemný odpad, to znamená 20.03.07, kde u tohoto objemného odpadu bude muset docházet také k výraznému třídění, a to buď už přímo obyvateli při předávání na sběrný dvůr, nebo potom v rámci činnosti na sběrných dvorech, nebo potom následného strojního zpracování. Takže se tady opět předpokládá výrazný pokles produkce objemných odpadů, který bude doprovázen nárůstem těch využitelných složek, hlavně potom dřeva, což je ta podskupina 20.01. My jsme zpracovali v podstatě dva scénáře. Ten jeden byl nazvaný optimistický T1, ten druhý byl realistický T2, nebo trajektorie 2. Já tady jenom pro názor ukazuju, jak to vypadá graficky zpracováno.
Takže úplně z vrchu, když půjdeme, je právě ta prevence, kde je vlastně cílem zastavit dlouhodobě vzrůstající produkci komunálních odpadů, pak zvyšovat intenzitu třídění těch bioodpadů, zavést teda třídění gastroodpadů ve větší míře a snížit produkci objemných odpadů. A výsledkem je potom teda pokles toho SKO, jak už jsem zmínil. Na produkci potom navazovaly analýzy nakládání, v tomto případě nakládání s komunálním odpadem, kde z evropské legislativy a i v našem zákoně máme vlastně dány jasné cíle, 65% recyklace komunálních odpadů, s tím, že pak jsou tam i nějaké limity pro energetické využití v závislosti na skládkování. No a pro každý ten scénář produkce potom vznikly tři scénáře nakládání. Já tady prezentuju jenom dva. Tady vždycky v podstatě i ta prognóza nakládání je myšlena tak jako zamyšlení nad tím, co je potřeba udělat, abychom ty cíle splnili, takže to bylo jako zadání pro nás. A to zadání teda bylo těch 65% v roce 2035, s tím, že ty dva scénáře, které vidíte, se liší v míře energetického využití, kde se zadavatelem a ministerstvem se řešily ty scénáře 10% energetického skládkování v roce 2035 a 5% jako druhý scénář. Abychom dosáhli tohleto nakládání, tak potřebujeme zařízení, takže i další významná část prací se věnovala právě analýze potřebných kapacit zařízení pro nakládání s odpady, kde máme tady registr zařízení ISO, který v době zpracování toho POHčka, tak jsme byli ve fázi, kde se přepovolovali za zařízení podle nového zákona, což tu situaci poměrně komplikovalo, protože tam byly různé číselníky. Současně je víceméně informace o těch povolených kapacitách nepoužitelná, protože ta zařízení mají povolený velký množství katalogových čísel pro zpracování, to znamená v součtu ta kapacita je ohromná a pokud chceme hodnotit dostatečnost té kapacity pro jednotlivé toky, tak jak jsem je ukazoval předtím, tak my to nedokážeme v podstatě oddělit. Takže ta otázka je, kolik vlastně kapacity je alokováno na konkrétní hmotnostní tok, který chceme analyzovat, což v zásadě nejde, proto jsme přešli na postup, kde jsme se dívali na to současné nakládání v zařízeních a vznikly nástroje, které tohleto dokázali poměrně automatizovaným způsobem zpracovat. Zařízení jsme pak rozdělili podle typu na aktivní, neaktivní. Zařízení s převažující funkcí sběrny, které víceméně jenom sbírají, ale nejsou koncovými zařízeními. Tu situaci ještě potom komplikovaly i mobilní zařízení, kterých je povolený velký počet a v podstatě umožňují veškeré, nebo v mnoha případech umožňovaly velké množství nakládání, takže to bylo pak velmi špatně dohledatelné. Tak teď ten přístup, jak pokračoval dál, takže na jedné straně máme produkci, současně máme dovoz odpadů, u některých toků je i výrazný potom vývoz a export odpadů, typicky ty železné kovy. A proto i ta metodika, která se použila, počítá s tím, že v podstatě potřebujeme navrhnout kapacitu zařízení pro zpracování určitýho množství odpadů, které je dáno tím dovozem a od produkce se potom odečítá vývoz nad rámec dovozu. Přístupy potom tady byly dva. Jeden se na to dívá tak, že vlastně hodnotíme kapacitu nakládání tak, jak je dneska, bez rozdílu typu nakládání, bez rozdílu nějaké preference hierarchie nakládání. A ten druhý přístup potom říká, že si definujeme určité preferované nakládání, typicky pro určité toky odpadů nechceme třeba skládkovat, tak potom hodnotíme i tu kapacitu chybějící z tohohle pohledu.
Abych to blíže demonstroval na toku, který je asi srozumitelný nám všem, tak je tady ukázána ukázka pro směsný komunální odpad, ale úplně stejný typy obrázků a grafů a tabulek se potom vyskytují v těch dokumentech pro všechny ostatní toky. Takže tady asi si dovedeme představit, že do budoucna pro směsný komunální odpad je preferované nakládání energetické využití, popřípadě nějaká úprava s cílem výroby tuhých alternativních paliv, v případě odseparování využitelných složek, které nám v tom směsáku budou zůstávat. A pak úplně logicky z dnešního pohledu vidíte, jak to nakládání vypadá, že kraje, které mají ZEVO, tak mají ten podíl preferovaného vyšší než kraje, které to ZEVO nemají. A proto můžeme potom přistoupit k druhému kroku, kdy se díváme v podstatě na bilanci, kde tady je vidět, že kraje, které jsou zelené, tak z dnešního pohledu mají dostatečnou kapacitu zařízení pro nakládání. Ty kraje červené už dneska ten odpad vozí někam za hranice toho kraje. No a pokud si řekneme to, že chceme jenom to preferované nakládání, což v případě směsáku znamená, že nechceme skládkovat, tak nám ta mapa vlastně zčervená komplet, kde vidíme, že v podstatě při současné produkci jsou extrémní deficity těch zařízení a v dalším kroce je samozřejmě potřeba zohlednit ten očekávaný vývoj do budoucna, to znamená tu prognozu produkce, kde směsák nám bude klesat a tak dále. Takže to jsou takové typy grafů a já už se blížím v podstatě na dva poslední slajdy. Stihnu to. Takže závěr k té dostatečnosti sítě. Směsný komunální odpad, potřebujeme kapacitu pro energetické využití odpadů, u objemných odpadů, kapacity sběrných dvorů, zařízení pro potom následné strojové dotřídění těch objemných odpadů, u nebezpečných odpadů chybí kapacita spaloven, stejně tak pro zpracování odpadu ze zdravotní a veterinární péče, biologicky zložitelné odpady z kuchyní a stravoven, bioplynky a tak dále. Když se posunu na poslední slide, tak vidíte závěry z ekonomického vyhodnocení, to shrnutí potřebných kapacit celkově, potom nějaký náhled na to, kolik to bude stát a hodnotili jsme i dopady na obyvatele do budoucna. Takže to je závěr, úplný závěr. Chtěl jsem vám ukázat, že projekt CEVOCH v podstatě vytváří nějaký tým a nástroje pro poměrně robustní a detailní analýzy dostupných dat, které jsou v rámci systému ISOCH. Současně i tahleta zakázka pro ministerstvo je pro nás obrovským cenným zdrojem dalších námětů na další jakoby rozvoj těch nástrojů do budoucna, takže se těšíme i na to, co budeme moct dál připravit v rámci těch posledních let projektu CEVOCH a případně v návazných projektech. Děkujeme moc. To byl Martin Pavla z VUT Brna. Já se přesunu k vám a nepustím vás. Ještě děkuji moc, že jste se nenechal tak úplně vystrašit. O projektu CEVO samozřejmě budeme ještě mluvit dnes a i zítra se zmíní, ale já jsem vás chtěla ještě požádat o několik odpovědí, protože máte dokonce několik otázek. Já to vezmu podle popularity. Vy jste zmiňoval edukaci ve své prezentaci. Jakou roli má dnes dle vás komunikace a média v přístupu ke komunálním odpadům a k chováním občanů? Určitě výrazný, protože ty média nás jako ovlivňují zásadním způsobem. Já si myslím, že je to tady i o té jako edukaci už u těch dětí, kde oni nám často můžou být vzorem, jak se máme chovat my jako dospělí. Takže já bych to viděl jako, že je to opravdu dlouhodobý proces. Je potřeba ukazovat i ty dobré příklady z obcí, kde se tohle to daří. A myslím si, že já konkrétní jako doporučení, jak to dělat, tak je právě spíš asi zaměřením projektu SEPIA, kde na to jsou kolegové odborníci na tyhle ty průzkumy veřejného mínění a způsobu, jak ovlivňovat.
Děkuji moc, protože ona by se nabízela otázka, a jak edukujete média, aby dobře komunikovala, že? Takže to asi, ale říkáte, že je na další kolegy. Dobře, tak tuto doplňkovou část. Další otázka. Od pana Valty a pana Havránka to byly vzpomínány různé dopady extrémních událostí a volání po aplikace v praxi. Jak konkrétně reaguje na tyto trendy váš přínos do plánu odpadového hospodářství? Byla tam věnována samostatná kapitola právě vyhodnocení těch odpadů z těchto živelních událostí, kde se pracovalo právě s tím evidenčním kódem AN60. A samozřejmě se tím POHčkem tohleto prolíná a v podstatě jsou tam zmínky o těch potřebných kapacitách pro tohleto nakládání. Děkuji moc. A poslední otázka, která tady je na Mentimeter, a děkujeme moc, že se ptáte. Jaká je prognóza vývoje produkce stavebních odpadů v dlouhodobějším horizontu? Míří tento segment směrem k větší míře recyklace a využití materiálů? Určitě. Vy jste tam viděli na tom jednom z grafů ten pozvolný nárůst produkce stavebních a demoličních odpadů. Je to samozřejmě dáno tím, že nebo předpokladem je, že ta stavební činnost bude pokračovat intenzivně dál, pokud by měla přijít nějaká jako větší krize v dlouhodobějším období, tak samozřejmě to bude potřeba revidovat jako významnějším způsobem. Ale v tomto segmentu dneska 80% stavebních odpadů se recykluje. Cíl stanovený pro ty stavební a demoliční odpady je 87%, takže jenom tenhle ten nárůst plus to větší množství bude znamenat asi 600 000 tun odpadů, který stavebních a demoličních, které budou muset být recyklovány. A jedním z těch nástrojů jsou selektivní demolice, kde vlastně je potřeba už při vzniku těch odpadů je výrazně třídit, tak aby vznikly materiály, které budou mít předpoklad k tomu, aby byly recyklovány, to znamená využity v rámci stavebních výrobků, prefabrikátů, jako náhrada kameniva a dalších materiálů. Děkuji moc. Myslím si, že tímto byla zodpovězena otázka. Tak to byl Martin Pavlas z Ústavu procesního inženýrství z VUT Brna. Děkujeme moc.